Ahoj, dobrý den, skoro už dobrý večer, ne, vůbec nenahráváme už po třetí, máme za sebou 2 porady, takže jsme takový trošku neukotvený a já už dám šanci Ivetě, aby vás také pozdravila. Tak, já vás také zdravím a ten náš březnový informační podcast začneme trošku tím, že se pochlubíme. A čím, Milane, myslíš, že se budeme chlubit? Co mám tak jako na mysli? Co nás potěšilo hodně v poslední době? Tak asi to, co by nás mělo potěšit nejvíc, že? A to jsou výsledky přijímacích zkoušek našich loňských deváťáků v rámci celého okresu, protože už loni nám volali a byli jsme překvapení a to jsme byli 4. až 6. Jo? Když si představím, kolik je škol, takže vím, že mi volali do auta, nebo volala novinářka a letos teda šok, protože napsali e-mail, že jsme první a že by chtěli vědět, jak to tady děláme. A to se nám ozval deník CZ, jako liberecký deník, redaktor, ve spolupráci s Cermatem, jak došli k takovým závěrům. Ty víš trošku, jak funguje ta metodika, jak to zjišťují? Tak já myslím, že to je asi matematika, ne? Že můžou to vypočítat jako aritmetický průměr a to nebylo. A myslím, že tam psali o mediánu. Takže myslím si, že si vzali prostě nějakou řadu žáků, odkrojili toho, co bylo nejlepší, to, co bylo nejhorší a takhle se dokrájeli k tomu prostřednímu. Pokud to bylo sudé číslo, tak asi vzali 2 prostřední a z toho vycházeli a takhle porovnali všechny školy. Já si teda o statistice myslím jako své, ale myslím, že tohle je přesnější než aritmetický průměr, protože na jednu stranu si myslím, že třeba Markétka, o které jsme se bavili, mohla vystřelit a ten aritmetický průměr by vyhnala za celou školu, když to takhle jako samozřejmě fantastický, že to je ten prostřední žák, že jo. Takže jenom abychom to ještě shrnuli, naše škola letos byla v Českolipském okrese vyhlášena na 1. místě ve výsledku přijímaček loňských v českém jazyce i matematice. Jo, v českém jazyce ještě taková odskočená mi přišla. Protože tam měli větší, ty na tom druhém místě, větší náskok. Ten náš průměrný žák, že byl jako výrazně odskočený proti průměrným žákům z ostatních škol. Myslím si, že to je asi spravedlivější takhle, ale myslím, že tam velkou roli hraje třeba to, kolik těch žáků asi z té školy šlo, že jo. Jo. A naše loňská 9 byla teda hodně studijní, tam hodně dětí se hlásilo na maturitní obory. Bylo tam i několik gymnazistů, že jo, šli tam na odborné školy. A když by ses ty na to tak podíval, tak čím si myslíš, že teda se stalo to, že jsme takhle úspěšní? Jako já nemůžu mluvit za ostatní školy, jak to dělají, ale myslím, že u nás velkou roli hraje ten individuální přístup teda, protože asi, jo, když to vezmeš, pracujeme s těmi dětmi tak, aby jsme s nimi si řekli, co jako zvládají, co nezvládají a tak dále. No. Takže jako individuální přístup, asi hodně spolupráce s rodičema, s rodinou. Právě to je další věc, jo. Která je hodně důležitá, si myslíme. Ta motivace dětí, věď, oni hodně na sobě pracovali, ty deváťáci. No a taky máš, že jo, Pavlína, loni Veronika, že jo, Petr, s nimi opravdu pracují velmi individuálně, jo, spoustu doučování. Myslím, že jsme měli, že já jsem dal tu 9 vlastně předtím, takže měli i ty deváťáci, ty rodiče měli jakoby k tomu ten přístup, že i zainvestovali do toho, že ty kurzy, takže všechno se to jako sešlo, no. A vlastně se nebojím letošního roku, protože máme velmi studijní deváťačky zase. Další, to se bojím své třídy, jo, jak to dopadne, tam jsou takový jako silný individuality, ale pak je spíš takový průměr, tak uvidíme. No. Ale letos si myslím, že by ten výsledek mohli podržet, protože to jsou fakt holky dříče, že já to vidím na svých předmětech a to z nich nejsou přijímačky, tak nevím, co vyvádějí v češtině, matematice. Takže byli jsme překvapení, byli jsme potěšení, je to závazek a velká výzva teda pro nás. Je to dobře, že to je druhý rok po sobě. Určitě. A my si teď tady takhle o tom vyprávíme, že já jsem dávala nějaký rozhovor a ty si to sdílel na Facebooku a možná bychom mohli přejít k tomu, že kromě Facebooku máme nový web a máme další sociální síť, jestli bys o tom něco řekl našim posluchačům. Tak o webu jsme mluvili, můžete jednodušeji i Škola Okna, hodí nás to teda na ty stránky obce, nebo lépe řečeno na ten web obce, kde je naše škola. A chybí tam poslední 2 věci vlastně, aspoň podle nás, nebo podle tebe, chybí tam úvodní fotka, protože zatím je vytvořená umělou inteligencí a ta fotka má své výhody, já to vím,
ale vy nechcete, chcete mít skutečné děti, takže na ní pracujeme, aby ta fotka fungovala vlastně stejně, protože velkou výhodou nového webu je to, že je prostě přijatelný pro mobily, že ten náš starý web prostě dělal na tom mobilu hrozný věci, takže teď vlastně můžete to používat na televizi, na počítači, na tabletu, na mobilu, na šířku, na dýlku a ta fotka prostě pracuje. A když chcete udělat fotku se skutečnými dětmi, tak ne, každá takhle pracuje. Takže to je ta jedna věc, která tam ještě chybí. Já bych ji třeba neměnil, ale ne, každý má můj názor. A pak je tam druhá věc a to jsou projekty. Že ještě nemáme vyhodnocenou takovou tu záložku projekty, co tam vlastně dát, protože něco musíme dát povinně, takže to ještě musíš dodat informace. Jinak ten web nějak funguje, jako ještě dotahujeme. No a tou druhou věcí myslíš Instagram? Myslím, Instagram. No. My jsme zjistili, že hodně jdeme na Facebooku, ale že ty mladší maminky z lesní školy a podobně, že už třeba ani nemají, nebo ty bývalí studentky naše nemají Facebook a zjistili jsme, že na Instagramu jsou 3 naše profily, které nejsou naše, dva vůbec, o těch vůbec nevíme, kdo je vytvořil a proč. O jednom to víme, ten vznikl za covidu, ale nemáme k němu přístup. Takže z těch 3 se klidně můžete odhlásit, protože tam nic nového přibývat nebude, ale propojili jsme teda s facebookovým účtem Instagram a snažíme se na ten Instagram každý skoro den dávat příspěvek, ale stručný, prostě, aby jsme nezatěžovali kolegyně, kolegy, asistentky, pošlete pár fotek, napište 1 větu, dáváme na Insta. Teď nám přišel pohled v rámci postcrossingu a říkal jsem si, že by to bylo dobrý nedávat to jenom na nástěnku ve třídě, ale hezky ofotit obě 2 strany, co nám kdo píše z celého světa. Takže takovýhle. Takže jako žije si každý den nový příspěvek, ale nejsou tam tak obsáhlé informace jako třeba na Facebooku, alebo takový ty zákonem dané věci, jako jsou na webových stránkách. Dobře, takže to je propagace a sociální sítě a naše škola. A my se teď takhle přesuneme k tomu, co jsme teď nejvíc řešili třeba právě na té poradě, o které jsi mluvil. Porada číslo 2. Ano, a to je náš chystaný lyžařský kurz. Jo, protože nám se teď blíží jarní prázdniny. Všichni určitě víte, že v dalším týdnu si budeme na svých individuálních rekreacích a výjezdech a věnovat se rodinám a nějaké jiné práci a v tom dalším týdnu, už teda v neděli, to je velká změna oproti minulým rokům, už v neděli vyjedeme společně do Krkonoš, tentokrát na Medvědí boudu. Aktuálně je 130 účastníků kurzu a z toho je 13 dospělých, 11 lyžařů, 2 nelyžaři, zdravotníci, kteří se o děti budou starat. A protože nás je opravdu hodně, tak budeme lyžovat na 3 sjezdovkách. Jednak začátečníci snowboardisti a lyžaři začnou lyžovat na Medvědí boudě, kde je nově inovovaný vlek. Potom další skupina půjde na vlek na Brádlerovy boudy a ti nejzdatnější budou chodit na Davidovky. Tak, Milane, ty máš na starosti večerní programy, jsem slyšela, některé. Tak hlavně jsem trošku zdravotník a informaci, kterou chci dát, určitě. Že jsem otevřel na EduPage v té části, co je komunikace, tak úplně na konci je záložka žádosti a teď ještě nevím, myslím, že žádosti jenom, a tam je nově potvrzení o bezinfekčnosti. Odklik, je to tam takovýto zákonný opatření, co tam jako byste nám měli říct. Odkliknete, dáte datum, šup, máme hotovo. Ušetříme spoustu lesů, protože to není tak na jedno dítě, jedno potvrzení o bezinfekčnosti, protože to je tak 1,5. Protože jich uděláme víc, půlka dětí to ztratí, musíme jich dotisknout. Takhle nám to v mobilu odkliknete, datum, my to tam vidíme, vyřešeno. Stejně moc dobře víme, že bezinfekční dítě neexistuje. Nebo viděla jsi někdy něco takového? Takže potvrzení o bezinfekčnosti EduPage a já jenom připomínám, že nejdřív ještě, když Milan nakousl EduPage, že na EduPage taky máte teď nově poslané informace, už podrobnější k tomu lyžáku a já ještě úplně zvlášť vypíchnu to, o čem jsme se bavili, že bývá často problém, jak si půjčujeme, že jo, ty lyžáky a lyžařské boty tady
většina z nás tady u Powdery ve Starých Splavech, tak potom děti si je nepoznají a různě se ztrácí a míchají a jsou s tím velké komplikace. Takže bychom chtěli poprosit rodiče, jestli by to všechno mohli opatřit nějakýma nálepkama, podepsat to, aby to bylo snadnější. Přeci jen těch dětí bude asi 110, tak je to velký počet, tak abychom tím nemuseli trávit tolik času. Pak jsme ještě znovu chtěli připomenout, kdo bude na snowboardu, že je nutný ten páteřní pás, jo, určitě na to nezapomenout. Doporučujeme sebou raději, je to jen přeci březen, raději nějaké pláštěnky, doporučujeme sebou plavky, protože to vypadá, že by byla možnost jít do sauny. A poslední věc je tak trošku tvoje, ale já ji taky řeknu, že bychom opravdu chtěli, aby všechny léky a všechny informace zdravotní šly zdravotníkům. Jo, aby děti u sebe neměly takové ty různé brufeny a paraleny a takové kapičky, které berou a my o tom nevíme a tak podobně. Takže všechno opravdu nahlašovat zdravotníkům, což seš ty a Věrka Horčík. Jo, říkám to dobře. A teď už ti vracím slovo. Jo, já bych docela ještě jednu věc. Určitě. A to jsou ty pastilky proti bolení v krku. To je nejčastější, že děti přijdou, že je škrábe v krku a ty jsou tak drahý, pokud na to ty děti trpí, ať to ty rodiče prostě jim dají nějaké pastilky. Já vím, že jsem to před 2 lety řešil bonbony a fungovalo to, ale možná je lepší prostě, pokud chcete do toho, aby děti měly nějaké pastilky proti kašli, budeme jenom rádi. Protože jinak je vždycky potřebujeme okamžitě. No. Tak a ty jsi mi chtěla přehodit s tím programem. My máme program s Emilem se postarat, asi si rozdělíme starší, mladší, ale úplně jsme se nedohodli, kdo starší a kdo mladší. Zůstalo to takové otevřené ještě s Bohunkou. Jo, zůstalo. No, já vím, že mám takový doma ještě z Gimplu, když jsem učil na Gimplu. A když dneska tam trošku hrozilo, že dostanu nějaký druháky, tak jsem si představil ty různý komunikační, kohezní a další hry, co jsem hrál s Gimpláky, jestli to půjde teda použít. Jo? No. Takže musím to prostudovat. Navíc jsem s tím dlouho nepracoval, s tím souborem a vím, že tam takový ty poznámky, jo? Někdo sedí vlevo, někdo vpravo, pak se přehodějí na základě něčeho a já už vůbec třeba nevím čeho. Jo? Jak si to člověk, hodně když jsme jezdili na Lanternu do Německa, do Polska, tak hodně Němci přinášeli hry, tak jsem si je různě poznamenával. A teď jsem zvědavý, jestli se v tom vyznám. No. Dobře, taky to tak mám. Bude postaráno o děti prostě nějakým způsobem. Tak jo. Tak jenom si přejeme, aby bylo do sněhu, aby jsme měli hezké počasí, jako míváme často v březnu, modré nebe a sluníčko a už se pomalu těšíme. A opouštíme lyžák. Dobře, opouštíme lyžák. Ty nepotřebuješ brýle, tak řekni. Milane, já prosím tě nepotřebuju brýle a dokonce si i pamatuju, co bude dál. No to já taky vím, co chci říct, ale nevím, jestli jo. Já se tě chci zeptat, ty jsi točil podcast s Bohunkou. Jo, tak něco, co by si z toho třeba ještě rád zmínil? Proč s Bohunkou si točil podcast? No, tak my chceme zaprvé postupně představit co nejvíc zaměstnanců. Někteří teda na rovinu řekli, že rozhodně nic natáčet nebudou, takže ty asi nepředstavíme. Taky jsme se dohadovali, že chceme natočit některé děti a že bychom mohli začít s těmi, kteří získali loni okenskou berušku, takže představit je. No, ale s Bohunkou jsme natáčeli prostě proto, že potřebujeme představit lesní školku. Takže zatímco škola je plná, hlásí se nám další a další žáci, že se opět nevejdeme, tak ve školce je pár volných míst, tak to byl asi hlavní důvod, proč jsme se dohodli s Bohunkou. Milan s Bohunkou představili lesní školku, protože jsme došli k závěru, že jak přichází nové a nové generace rodičů, tak ne všichni vědí o lesní školce v Oknech. A já tady jenom ještě úplně naposledy připomenu, že den otevřených dveří ve školce je 23. března. Tam se můžou všichni přijít podívat. Dokonce tam je součástí toho programu přímo vycházka do lesa, že můžete opravdu vidět, jak to v té lesní školce chodí každý den. A pak tam máme zápis do školky, což je taková formální záležitost a ta bude až v dubnu, v polovině 15. dubna. Jo, tak jenom znovu připomínáme zápis a je to jak do lesní školky, tak do naší mateřské, jak říkáme, tradiční školky. Jo, jinak kdybyste zapomněli to datum, což se Bohunce stalo, tak my jsme tam natočili bonus, takže když si pustí video s Bohunkou, nebo pustíte video s Bohunkou, úplně konec, tak tam je jako bonus to datum řečený, ale jinak plakát je na webu, ten je tam na titulce, takže tam není možný ho minout a plakát je určitě někde na Facebooku. Určitě několikrát opakovaně. Takže opouštíme lesní školku a my jsme v posledním podcastu tady avizovali, že hledáme učitele matematiky.
Já jsem ti dneska prozradila, že vlastně už nehledáme učitele matematiky, protože byl nalezen, tak nějak sám se nám sem přichomítl. A pamatuješ si, že jsme o tom mluvili dneska? No já vím, že jsme o tom mluvili v podcastu, že scháníme. Hned další týden si mi říkala, že jsou i zájemci, mluvila si v množném čísle. No a vím, kdo to je, ale nevím, jak se jmenuje. No, náš nový vážný zájemce, se kterým vypadá, že se domluvíme, protože už tady byl na schůzce s naším matikářem Petrem a vlastně v tom dalším týdnu po jarních prázdninách už se nějak i jako spojíme. Chtěla bych, aby si došel na nějaké hodiny podívat, aby si něco zkusil odučit. Je to kvalifikovaný učitel matematiky. No, myslím, že i středoškola. Fyziky. Učil na gymnáziích, učil na základních školách, teď je teda 10 let mimo školství podnikal a asi možná prozradíme, že to není Čech, ale je ze Srbska. Ale je schopný učit matematiku i anglicky, což si myslím, že některé děti by mohlo bavit. No. Uvidíme, takových experimentů nás bylo a řada se jich povedlo. Takže uvidíme, máme tedy zájemce, takže teď prozatím žádný inzerát dál ventilovat nebudeme. A teď nikoho nescháníme? Teď to zatím takhle uzavřeme. Dobře. Tak ale moc děkujeme všem, kteří se ozvali. Tak a kromě teda mluvíme o tom, že nescháníme učitele, nescháníme ani asistenty, chodíme opravdu hodně žádostí o místo. I učitelek mateřských škol, i učitelek na první stupeň, ale opravdu jsme plně obsazení, zatím o žádných změnách personálních nevím, ale co mi dělá velkou radost, tak nám sem na jaře nastoupí praktikantky a jsou to naše bývalé deváťačky, studentky pedagogických škol, které si přijdou plnit sem do našich školek a do školní družiny praxi. Takže jsme nečekali, že se nám takhle brzy vrátí. No, když vyhrožovali, že jednou bude moje kolegyně nebo že mě nahradějí, tak jsem si říkal, že už budu v důchodu a rok se sešel s rokem a jsou tady teda. Jsou tady, no. A některé s námi jedou i na ten lyžák, s tím, že chtějí pomáhat s těmi malými dětmi. Tak uvidíme, je to fajn. A kromě té praxi těch deváťaček bychom mohli ještě zmínit to, že naše děti se začaly angažovat v tvorbě okenského zpravodaje, že jsme si vzali na starosti jednak takové historické okénko a potom rozhovory s místními občany. Takže jako první zahájili ten cyklus té spolupráce teda s redakcí okenského zpravodaje sedmáci a v minulém týdnu měli rozhovor tady s místní občankou Jitkou Slavíkovou a už to vyšlo v březnovém zpravodaji. Okenský zpravodaj je teď silnější než městské noviny v České lípě. Jo, je moc povedený. Potom tady mám ještě poznámku k příměstským táborům, protože už taky přichází dotazy ze strany rodičů, jestli něco budeme chystat v létě. Takže už můžeme prozradit, že první příměstský tábor bude první týden v červenci. Povede ho Péťa Májová s Pavlou Štěrbovou, bude to stejně jako v loni turistika. A potom další příměstský tábor bude až na konci srpna a ten bude cyklistický a povede ho Helča Vysušilová s Mílou Hanikovou. Zájemci se můžou hlásit tady v kanceláři u paní Horčíkové. Cena toho příměstského tábora je 1500 a mají v tom děti obědy a mají v tom vstupné a všechno, co budou potřebovat prostě k tomu týdnu tady strávenému od pondělí do pátku. Dobře. Co tam máš ty? Ty tam máš něco s dubnem, ty už číháš. No já číhám, protože jsem si vlastně uvědomil, že ten březen opravdu proletíme, že prostě 14 dní budeme pryč, ať už soukromně nebo pracovně a pak to hned přijde. Takže nejenom, že ještě některé přírodovědné soutěže vlastně budou v tom posledním březnovém týdnu, ale 2 akce, které už jsme trošku avizovali, tak už jsou jasný. Teď to dobře, jestli dobře počítám, 10. dubna noční výsadek, akce, kterou prostě děti chtějí. Takže před chvilkou, ještě než si přišla, tak jsem psal rychle kolegyni Janě, jestli mi udělá plakátek a že s tím půjdeme ven teda. A ty tam máš nějaké inovace v tom nočním výsadku? No, inovace je, to už asi můžeme prozradit, to jsme minule nechtěli, že se nebude tentokrát noční výsadek, nebo že se na nočním výsadku nebude vracet do školy. To znamená, vypustíme děti do lesa a
přijdou někam jinam, než je škola. No, samozřejmě zase budou mít trackery, takže budeme moct všichni sledovat na celosvětové mapě, kde se zrovna pohybují. Bude to pro ně trošku víc neznámý terén, takže i pro nás to bude napínavý. Doufejme, že když dodrží všechny bezpečnostní pokyny, třeba neplavat a podobně, protože na to místo se dá z jedné strany dojít přes jednu velkou vodní plochu, takže to všichni ve zdraví dorazí. A je tam ještě jedna změna, taky už mi myslím, že avizovali, prostě hrozně toužili maminky se ztrácet, že chtějí taky být vyhozeny se zavázenýma očima v lese a nevědět, kde jsou, ale trošku jsme jim to stížili, protože ta druhá kategorie bude dospělý dítě, nebo matka a dítě. Řekneme dospělý dítě, ale vždycky o to stály maminky spíš. Tatínci stáli o to, aby maminky si to vyzkoušely. Ale... Takže maminky budou moct být součástí týmu. Ne, svého dvoučlenného týmu prostě. Vezmou si svoje dítě, protože nám z toho vypadávali vždycky prvňáci, druháci, třetíáci, kteří hrozně se chtěli ztrácet, ale prostě, když jsme měli na starosti třeba 10-11 týmů těch velkých, tak už jsme si nedokázali představit, že by do toho šli i tyhle malí. Že? Takže mohli vlastně čtvrťáci, páťáci, ty byli hodně žádaný, protože podmínkou je, že je někdo z prvního stupně v 4členném týmu, ale až na výjimky jsme vlastně nepovolovali ty mladší. Jo, takže tentokrát vlastně mají ty mladší možnost, ale musí si to vyzkoušet s tím rodičem, nebo babičkou, to je jedno prostě. No. A bude omezená kapacita, protože najít 20 míst, kde je můžeme vypustit do lesa, i na tom novém místě bude problém. No, brzo zveřejníme souřadnice, kde bude sraz a start, a kde bude taky cíl. Dobře, tak to je nakouknutí do dubna. Ty se spustil do toho nočního výsadku, ale ty tam rozjíždíš, že jo, už teď jsi to začal organizovat dubnové krokování. No jasně, protože vlastně v dubnu bude krokování, dohodli jsme se, že ano. Tentokrát tam pro nás byla nepříjemná změna, že se musí zaplatit účast, i škola tentokrát, takže jsme museli zaplatit. O to víc chceme, aby se zapojilo co nejvíce dětí. No a protože březen už se rozjel a březen rychle skončí a 1. dubna se startuje, tak vlastně už dneska jsem poprosil kapitány třídních kolektivů, aby začali budovat týmy. No, mám pocit, že nám poslali špatný heslo, nebo něco se stalo, že mně se nepodařilo vybudovat tým, tak doufám, že to je nějaká technická chyba. Jo, a součástí krokování vždycky bývá maraton, to taky chystáš, jo? Nějaký maraton je týden po výsadku, 6 dní po výsadku, protože je v sobotu, a tentokrát půjdeme virtuálně do Říma. Takže to už mám taky vymyšlený. Se mi ulevilo, že jen virtuálně. Jo. No, půjdeme virtuálně do Říma a vypadá to tak, že úspěšný maratonec letos nemusí být ten, co ujde maraton, ale přispěje, co ještě nejsme dohodnutý, jakou částkou, ale do toho týmu, celotýmu, takže vlastně kdokoliv nám může přihodit pár kilometrů. Máme to spočítaný do toho, až do Říma, budou tam nějaké opěrné body, takže budeme hlásit, už jsme v Salzburgu, už jsme překročili, půjdeme přes Benátky, takže bude to přes Alpy půjdeme. No, ale ve skutečnosti budeme chodit z jednoho místa v Doxech k Leknínu, takže to bude fakt takový italský, jako italský, no, protože tam prodávají zmrzlinu italskou. Zmrzlina, 5 kiláků tam, 5 kiláků zpátky a to je teda hrozný. Na jednom konci bude Leknín se zmrzlinou a s kávou a na druhý bude výřivka s řadou občerstvení. Takže letos ten maraton, pokud teda nebude hnusně dubnově, bude teda nějaký exkluzivní. Tak bude takový italský. No ale stejně jako ono to, do toho Říma zase není úplně blízko, tak uvidíme, kolik lidí nám přijde pomoct. Dobře. Takže tu máme krokování, výsadek, maraton a my jsme takhle, když jsme nakoukli do dubna, tak já jenom zmíním, že v dubnu čekáme návštěvu z Lotyšska. Přijede 12 dětí, 6 kluků a 6 holek a budeme pro ně hledat zase na ubytování 6 rodin. A v květnu zase naše děti, našich 12 druhostupňáků jede do Lotyšska. Kromě toho, že jedou s Erasmem do Lotyšska, jedou i do Itálie, 1. stupeň do Francie, pak už prostě se rozjezdíme po tom světě od toho května. No takže březen bude rychlej, květen nebude vůbec. A ještě, že máme duben. Mezi to vrazíme čtvrtletí, jasně. Ne, tak to jenom je tak pro zajímavost. A já bych ráda ještě zase naopak se vrátila k březnu, protože teď 25. března nás čeká taková tradiční akce,
říkáme malotřídních škol, protože my jsme dřív byli taky malotřídka, z té jsme vzešli a je to vernisáž, to je to výtvarníčení, které naše škola pořádá, tradičně v kině Máj v Doksech. A letos má téma ze života hmyzu. My máme tady na chodbách krásné obrázky, které vytvořily všechny třídy prvního stupně. Probíhalo hlasování, 10 jich bylo vybraných a toho 25. března se nám teda sjedou zástupci těch dalších 16 škol celého Českolipska, které se zapojily tady do té úžasné akce a budeme se společně těšit teda z výstavy, kterou v pátek odpoledne kolegyně budou chystat v kině, zase tam bude občerstvení, bude se promítat film a společně se zase takhle setkáme a sejdeme. Kulturní program tam připravuje Bohunka se svým folklorním souborem. Tak to je vernisáž, na to se moc těším. A ještě bych, Milane, chtěla zmínit to, co jsme si říkali na poradě, že bylo teď moc příjemné, že naše děti, tady naše třídy prvního stupně vyjeli se podívat na divadla Zušky Doksy a byli nadšení. Všimnul jsi, že byli nadšení až tak, že některé děti se přihlásili, že chtějí chodit do dramatického kroužku. Já jsem to na to, ne, protože to byla Dita, že jo, a Lucka tam byly, takže ty mi poslali fotky, ale ty mi poslali fotky, tak myslím, že to i z nich bylo vidět. Jsou na Instagramu i na Facebooku. Určitě. No, určitě. Stejně jako z Prisku, tam byli zase recitovat. A jsme moc rádi za tu spolupráci v tom regionu. A já se dívám tady do těch svých poznámek, teď už se musím teda opravdu podívat, jestli jsme na něco zapomněli. Jo, možná úplně poslední věc, kterou bych ráda zmínila, je, že teď v březnu nás čeká ještě školní ples. My oba dva nacvičujeme. No. Jde nám to hezky. Já si myslím. Jak jsem viděla ty videa, tak ty jsi rozený tanečník. Jo, to já jsem, ale prostě mě chybí jedna složka paměti a to je, co mám dělat jako dalších třeba. Ale zase tam máš spoustu kolegyň, které ti napovídají. No to jo, ale když jsem pak koukal na video a z jakýhokoliv ročníku, tak já tam většinu času sleduju, tak už jako, co dělají ty ostatní, abych... Jo. Tak já prozradím. Tak já jako umím tancovat, do tanečních jsem chodil několikrát. Válčík tancuješ krásně. Ale prostě smůla je v tom, že si nepamatuju, co mám dělat za minutu. Jako. Tak a my teď trošku se odkloníme od Milana Nabízíme lístky. A jeho pocitů. A jenom bych chtěla říct, že před tančení chystají zase deváťáci se svým třídním učitelem a asistentkou. Učitelé potom, že deváťáci si vymysleli to téma, to je potřeba říct, a je to benátský bál. Takže to bude takové honosnější, škrabošky, dlouhé šaty, dlouhá večerní. A pak bych chtěla říct, že se spustilo prodávání vstupenek. No už skoro skončilo. A jdou hodně na odbyt. Myslím, že jich tam zbývá něco málo kolem 20. Takže kdo by chtěl, tak určitě ať neváhá, rychle se ozve sem do kanceláře nebo napíše třídnímu učiteli SMS-ku, on mu to zarezervuje. Ten ples je tradičně zase v hotelu Grand v Doksech. Tak, ještě něco. No, když jsi říkala, že to vymysleli deváťáci, tak moji osmáci, kteří budou příští rok deváťáci, už samozřejmě přicházejí teda s těmi tématy, takže vypadá, že vzniká nová tradice, že deváťáci budou říkat témata, už nahodili 2, ale já jsem se rychle chytil toho jednoho, protože jsem si říkal, může být i hůř. Dobře, ale to už necháme zase až za rok, jo? To za rok, jasně. Za rok, ono se to ještě může tak vyvíjet, to téma. To určitě já se u sebe v sedmičce zatím radši neptám. Tak jsme v červený, když se chechtáš. Takže moc děkujeme za pozornost. Já se těším tady na Milana zítra, protože máme další zkoušku taneční na ples. Jak budu zase zjišťovat. Jak mu to zase krásně půjde. A držte nám palce, ať se nám povede lyžák. Dobře, ať je bezpečný. Tak, děkujeme, nashledanou. Nashledanou.